Nikolášova je loupežník od Ivana Olbrachta je román. Román s prvky balady, mýtu a reportáže. Proto také bývá někdo označován jako baladická próza. Baladická próza nebo také, baladický román. A to proto, že se zde střídají se zde epické pasáže s lyrickým líčením přírody, prolíná se mýtu se skutečností a děj je poměrně pochmurný, proto baladická próza a navíc končí tragicky. No už jsem tady naznačil, že příběh je proložen rozsáhlými popisy krajin a jeden to bude i případ naší ukázky, kterou jsem zvolil. Takže zatímco ji budu číst, tak si zkuste všimnout, jak krásný a bohatý jazyk Ivan Olbracht využívá a že popis místa obzvlášťuje dělovými slovesy. Tak. U prvních kolčavských domů, těsně vedle silnice a nepříliš daleko od ústí Kolčavky do Terebly, se zdvíhá kuželovitý, strmý a kamenitý pahorek, jako zahozený odpadek tamtěch hor, které hned za ním stoupají vzhůru. Není zde keře ani stromků, trávy mezi skalní drtí je maličko. A krávy, které tudy putují, přelézajíce z jedné travnaté dolinky do druhé, mají jen málo příležitostí zastavit se, zazvonit zvoncem na šíji a něčeho si uhryznout. To je kolčavský hřbitov. Ale teprve, když sem vyšpláte, neprošeče žádnou branou a žádným plotem, to vytušíte podle nemnoha stejných křížků, zaražených mezi kamení. To je s dvou hřebíčkem zbytých latěk, ne na tvůj třetí pídě dlouhých, neboť ty ostatní zde leží v omoklých a trouchnivějících úlomcích, jak u země ohněly a byly sporáženy dobytkem. Takže určitě jste si všimli, že čeština je samozřejmě už zastaralá nebo starší. Typické to jest, které najdeme tady, to jest, nebo různé přechodníky, jako třeba neprošeče, a nebo přelézajíce, další případ přechodníku, který tady máme. No a také tady nalezneme archaickou délkovou jednotku píď, tady na půl třetí pídě dlouhých. Takže archaismus, protože to už se nepoužívá takováto jednotka. A určitě stojí za všimnutí stojí i zajímavé přirovnání. Strmý a kamenitý pahorek jako zahozený odpadek tamtěch hor. Zahozený odpadek tamtěch hor pro nějaký kopec, který je tedy vzdálen od toho pohoří. No a to byly takové zajímavé tedy jazykové prostředky, ale já bych se chtěl věnovat jiným aspektům. Určitě to tedy není vidět z té ukázky, samozřejmě nelze poznat vlastně z ukázky, ale kniha je psána R-formou. R-forma. A autor je zcela evidentně na straně hlavní postavy, kterou je tedy Nikola Šuaj, loupežník. Nikola. A to se mi nepovedlo trochu. A ono je tedy ostatně vidět i z názvu, kdo je hlavní postava. To je Nikola Šuaj. A to, že je autor na jeho straně, se stalo potom terčem určité kritiky, ale je pravda, že široká veřejnost byla s knihou velice spokojena, protože Nikola se stal takovým tím oblíbeným hrdinou, stejně jako třeba Jánošík nebo Robin Hood, který bohatým bral a chudým dával. Ta kritika se ozývala z různých četnických časopisů, protože četnictvo na to nahlíželo tak, že Nikola je prostě loupežník, bandita a vrah. A proto tedy by ho autor rozhodně neměl se od nějak zastávat a stát na jeho straně. Že to je prostě amorální. Nikola Šuaj je tedy, když se nad tím zamyslíte, opravdu rozporuplnou postavou, ale přesto, jak je v knize vykreslován, tak je vnímán pozitivně. A je pravda, že měl mnohé kladné vlastnosti, jako je třeba odvaha a nebojácnost. Navíc je sympatický právě tím svým odbojem vůči bohatým. Kniha se, aby jsme se tedy trochu zasadili do toho kontextu, tak se odehrává v Podkarpatské Rusi. Podkarpatská Rus byla tedy částí Československa po první světové válce
A kniha tedy, ale děj knihy se začíná, když ten začátek je období první světové války, první světová válka a potom doba po ní. To je potom většina knihy. Doba po první světové válce. No, začátek děje je takový, že Nikola společně se svým kamarádem uteče z fronty a dostane se, no, skryje se v chýši staré ruské ženy. Ta jim pak namíchá lektvar, díky němuž se jim budou vyhýbat všechny kulky a stanou se nesmrtelnými. Ten způsob tedy, jak se Nikola stal nesmrtelný, jiný než třeba ve filmu Balada pro banditu, kde dostal od té čarodějnice nějakou ratolístku kouzelnou nebo tak něco. A potom ta čarodějnice, nebo ta stará žena tedy po nich chce, aby si vzali její škaredé dcery, to oni rozhodně nemají v úmyslu, a když právě potom po několika dnech zjistí, že ona stará žena je čarodějnice, tak ji ubijou a vrátí se zpět na frontu. Ale tam to zase dlouho nevydrží a Nikolas se tak ještě za války vrací do rodné Koločavy, do vesnice Koločavy, za svou milou Eržikou. Eržika je mladá a velice krásná dívka, je také statečná a obětavá. A protože Nikola je tedy zběhlým vojákem, tak se musí vracet a místní strážmistr vynakládá veškeré své úsilí na to, aby ho polapil. Takže Nikola to nemá jednoduché a tím je také nakonec vlastně dotlačen, aby se stal zbojníkem. No a když skončí válka, tak koločavští obyvatelé žijí v velké bídě a tady Olbracht mohl mistrně vykreslit poměry v Podkarpatské Rusi po válce, poukázal na hluboké rozdíly mezi chudými a bohatými. A tady právě v této části knihy je taky taková epizoda, kdy obyvatelé Koločavy vydrancují židovské obchody a svrhnou starostu a nastolí jakousi prostě vlastní samosprávu, ale dlouho to nevydrží, protože pak četníci společnými silami s vojenským oddílem zasáhnou a vše je navráceno do původního stavu, nebo spíš ještě tedy do horšího stavu, než jaký byl předtím. A další třeba aspekt, na který Ivan Olbracht poukázal, je úplatnost, no, korupce, když úplatnost je možná lepší, když jednou se totiž Nikolu podaří četníkům chytit, ale četník Vlásek, který ho hlídá, se nechá uplatit a pustí ho. No, k Nikolovi se potom přidávají dalšího přátele a také mladší bratr Jura, který je také stejně jako Nikola odvážný, ale na rozdíl od něho je nedůvěřivý, podezíravý a velice opatrný. Do Koločavy je pak staženo velké množství četníků, ale Nikola jim i tak stále uniká. A to obrátí se teprve v okamžiku, kdy četnický kapitán dá na radu židů a nechá vypsat odměnu na jeho hlavu. Potom Nikolovi kamarádi, nebo bývalí kamarádi, tedy, kteří s ním dřív zbojničili, Ihnat Copko, Danilo Jasinko a Adam Chrepta, ty jména můžu napsat, Ihnat Copko, Danilo Jasinko a Adam Chrepta. No, se rozhodnou, že Nikolu zabijí a mimochodem Adamovi Chreptovi také Nikola zabil ze msty otce, takže motiv k tomu rozhodně mají. Navíc ta odměna, která byla vypsána, ale úplně hlavním důvodem je to, že oni se bojí, že by Nikola byl polapen živý a mluvil by na ně, že s ním řekl by na ně, že s ním dřív zvojničili a oni by pak byli zatčeni. Takže se rozhodnou zabít. Samozřejmě nemůžou zastřelit kvůli tomu lektvaru, takže ta vražda je uskutečněna pomocí sekery a zabijí přitom i Nikolova bratra Juru. V knize Nikolašovy Loupežník, se Olbrachtovi tedy velice dobře povedlo vykreslit životní podmínky v tehdejší poválečné podkarpatské Rusy s obrovskými rozdíly, jak národnostními, tam bylo spousta vlastně židů a pak tam jako podkarpatská Rus byla chvíli v područí Maďarů, pak Rumunů a pak tedy Čechů. No, takže s obrovskými rozdíly národnostními, ale také s obrovskými rozdíly sociálně ekonomickými, to jsou ty rozdíly mezi bohatými a chudými. A ten důvod, proč se mu tak podařilo, určitě to tkví i v tom, že v podkarpatské Rusy strávil mnoho času a
příběh Nikolišova loupežníka je vystavěn na základě skutečné události, o které se doslechl. Ale k Olbrachtovým životním osudům, které jsou úzce spjaty s tímto s jeho pobytem v podkarpatské Rusi a i třeba na to, jak moc je příběh založen na pravdě a jaké byly potom reakce na toto dílo a která další díla, která vznikla v pozdějších dobách, byla ovlivněna Nikolišovým loupežníkem. Na to se podíváme v dalším videu.